Druhý týden v září nebylo v Lužicích zrovna pěkné počasí. To ale popravdě ničemu nevadilo a konaly se tam hned dvě, dnes již tradiční akce najednou. My se jako první podíváme na výstavu, kterou pořádali chovatelé převážně z okresu Hodonín, ale také z okresu Břeclav a Blansko v areálu Lidového domu jako každý rok. Chovatelé návštěvníkům nabízeli ukázku drůbeže, holubů a králíků, ale jaké konkrétně plemena mohli lidé vidět, už nám poví pan Josef Klvač. Z větších králíků jsou tady plemena belgický obr, francouzský berán, takový nejzajímavější tahák. Ze středních plemen tady máme velké světlé stříbřité, činčily velké a ze zakrslých králíků jsou tady zakrslí berani černí. A co se týče drůbeže, tak drůbež je tady hemšíry, austrálky a nějaké zakrslé plemena drůbeže. Cílem akce nebylo jen zvířata ukázat, ale také soutěžit. Chovatelé soupeřili o to, kdo má povedenější plemena. Za zakrslé králíky to vyhrál beran černý, pana Josefa Klvače. Co byste mohl říct o těch vašich králících, v čem jsou zvláštní, že vyhráli? Tak zvláštní. Plemeno je zakrslý beran černý, je to malé plemeno, dospělý králík, dosahuje hmotnosti asi 1,7 kg. Zvláštní je tam vlastně, podařilo se mi u toho králíka docílit výborný typ a hlavu, za to dostal vlastně nejlepší ocenění tady této výstavy. Tuto výstavu děláme každoročně druhý týden v září, tady vždycky první týden v září je tady vinobraní a druhý týden v září děláme výstavu. No a aby to lidem nebylo líto, tak si kromě chovatelů mohli zasoutěžit i oni. Akorát trochu jinak. V tombole. 90% té tomboly jsou vlastně chovatelské potřeby. Jsou tam nějaké věci pro psy, pro kočky. Jo. Jsou to drobné ceny. Aby vlastně bylo hodně cen a děti vyhrávali, měli z toho radost, jo, z té tomboly. Součástí výstavy byly jak zakrslí králíci, tak no trochu větší králíci. No, jsou to belgičtí obři, jo, jsou v klubu v Praze, v republikovém, jo, spolku, mají značky ESCO, to je jeden z nejlepších chovů, tak slušných, jsou kolem 5. 6. místa v republice s tím. To je tříčlenná kolekce, 95,5 bodu samice, jedna z nejlepších. Tady jsou bílí obři, to má kamarád ze Slovenska. Taky tam má čestnou cenu, 95,5 bodu dostal. No, je to náročný chov trošku. No. Jo, a co na to říkají lidi? No lidi si myslí, že to je na maso, ale to moc nejí. No, to je spíš takovou pro zábavu. No. Ten si, když někdo chová psu, tak to je chleba chválík. Já to nejí, já jsem 3 roky nejedl. No a když si návštěvníci prohlédli všechny ty slepice, holuby i králíky, přesunuli se jen o pár kroků dál ke kopci Vrchnice. Tam se konala rodinná akce s názvem Den kopce, s poměrně zajímavou historií vzniku. Tak v roce 1995 v Lužicích na místě bývalého rybníčka byl navršen kopec z deponie kanalizace a od té doby máme v Lužicích kopec na sáňkování. A když měl ten kopec 20. výročí, tak jsme udělali Den kopce, narozeniny kopce a od té doby už slavíme každý podzim Den kopce. Jaký program vlastně návštěvníky čeká? Je to zaměřené spíš na děti nebo je to i na dospělé? Tak je to zaměřená akce na rodiny, na rodiče s dětmi a také na spolky. Takže představují se tady spolky, ukazují svoji činnost, mají pro děti i pro rodiče připravené nějaké zajímavosti z jejich činnosti a děti s rodiči plní úkoly a když některé ty úkoly se jim podaří splnit, tak si potom přijdou pro odměnu k takovému propagačnímu stánku. Jak jste slyšeli, tak Den kopce má také praktickou část programu. Jedná se o prezentaci spolků, a to zábavnou formou soutěží. A je jen na jednotlivých spolcích, co si pro rodiny připraví. Ve stanovišti Lužičánek se vymalovávalo, potom třeba na stanovišti,
které měli Spartan Race, překonávali překážky, brontosauři měli trampolínu, klub česko-francouzského partnerství měl slovíčka z francouzštiny, no a každý, co je mu blízké, třeba paní učitelka ze základní umělecké školy, tam měla svoje violončelo a děti hrály, muzicírovali, takže vždycky jsou ty úkoly pestré, některé jsou na těch kartičkách a musí se projít a některé jsou takové za odměnu, tak jak dneska byl skákací hrát, anebo malování obličeje a to už potom rodiče si zvolí podle toho, jestli třeba děti to mají rádi nebo ne. Těžko říct, jestli se dětem soutěže líbily nebo ne. Vlastně, pojďme se jich zeptat. Líbí se ti tady? Ano. A co se ti tady líbí nejvíc? Zasoutěžila jsi taky? Zasoutěžila jsem si taky a nejvíce mi asi líbil Spartan. A tam si dělala co v tom Spartanovi? A tam se přeskakovaly překážky, pak se tam motaly kbelíčky, pak se tam přelízala taková překážka, pak se tam skákalo po takových deskách, jak kdyby, a pak se házelo míčkem do terče. Nejtěžší pro mě asi bylo asi Lužičánek, protože jsem nevěděla moc, co kam patří, když jsem oblíkala panáčka. Pro děti bylo také nachystáno občerstvení, trampolína a skákací hrad. Navíc v areálu akce se také nachází dětské hřiště, takže o zábavu pro děti bylo postaráno. I když počasí letos zrovna nepřálo, děti s rodiči měli v tento den přichystanou ne jednu, ale hned dvě skvělé akce, které si užili jak rodiče s dětmi, tak samotní organizátoři. A co může být lepšího, než když jsou spokojené všechny strany?